A ukážeme, že jsme nejlepší hráči, nejlepší tým a nejlepší bojovníci. Jdeme na ně! Yeah! Tohle je to fantastický. Pamatuju si dobře první pochod. Bylo to tuším někdy rok 2007-2006, abych nekecal. V tu dobu šlo poměrně dost lidí taky, ale to, co je tady dneska, je fantastický. Je to největší pochod asi slávistů v historii vůbec. A kolik šlo městem, kolik šlo naším městem, naší Prahou. A já myslím, že sami uznáte, že to vypadá skvěle. Dneska Slávě 3-0, zvednem to večer, budeme slavit do noci. Slavě, let's go. I'm from France and supporting the team in Prague here. Těším se moc po hodně letech v finále poháru. Hele, zažil jsem ho jednou, jedinkrát, vlastně bylo jenom v historii České ligy jednou, jedinkrát na Strahově. A dneska je ta situace výrazně jiná, protože to rozložení fanouškovské síly, jak po Praze, po celé republice, je velmi vyrovnaný. Vyrovnaná je tabulka v lize, vyrovnaný je to, jak je vidět, tím, že se potkáváme ve finále poháru, tak je to vyrovnaný i v tom poháru. Takže samozřejmě ta situace je určitě jiná a dneska to bude mít možná náboj, na který budeme my a možná ještě naše děti vzpomínat na ten zápas. Jsem o tom přesvědčen. Myslím si, že to bude velký a že ten stadion zboříme. Věřím, že kdy nás bude víc než 7000 na Letný. Myslím si, že to bude zážitek. Derby je naše! Derby je naše! Derby je naše! Jasně, pro Slavii 3-0. Minimálně. Hoši, tohle už nezažijem nikdy, jo? Zápas, půlka tribuny, půlka lidí, jsme unavený, každýho něco bolí, ale tohle je o všechno, neznáte bolest, neznáte unavu, když vám bude špatně, budete cítit blbě, podívejte se na ty tribuny a vemte si tu energii, hoši, dneska tam musíme umřít, dneska ukážeme, že jsme nejlepší v té republice, vydáme ze sebe to nejlepší, naložíme jim ve stoje, co se do nich vejde, ve stoje každý souboj, ve stoje, dáme pozor na karty, ale ukážeme, že jsme nejlepší hráči, nejlepší tým a nejlepší bojovníci. Jdeme na ně! Yeah! Nakus to, vole, na bránu, on to vyrazí a on to dorazí. Jo, potom na dlouho.
Oskara dáme doleva a máme ještě jedno střídání. Podrž to! Zpěta! Máme to! Pojď, pojď, jdeme ono! Děkuju! Vole! Zvedneme, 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 vole!
doma! Tady, vole.
Trofej, jdeme si za druhou. Je to něco neskutečného, jsem strašně moc rád, že jsem tohle stihl po zranění a že jsem si to mohl užít i na hřišti. Jsem říkal Linčimu, že v klidu, ať se léčí, že my mu se postaráme, aby to ale zvedl. Ale já jsem udělal všechno pro to, abych to zvedl dneska. Ten centrovat, ty si myslím, že já jsem byl moc rychlý. Skvělý brach. Čtvrtý mám. A jaký byli fanoušci? Úžasný. Already in the warm-up. Amazing. Amazing. Štěpán, aby nevolá! Jo! Jo, jo! Takhle to dopadlo. Yes! 3 months. I'm so happy. My brother, Matej, my brother, trophy, so happy, the best feeling ever. No, good. Yes. I'm short. No, jsem trošku zklamaný, že jsem nemohl hrát, ale samozřejmě radost mám obrovskou, protože kluci hráli fantasticky, Spartany do ničeho nepustili a rozdrtili jsme na jejich hřišti, takže o toto chutná daleko líp, než kdyby jsme hráli doma.
Ale nebylo to fér, protože jsme hráli ve 12 s tím lidem. Neskutečný. Vylázek! Je to dobrý, ještě by to chtělo příští rok, abych vyhrál další pohár. Letos ligu, kluci to odmakali skvěle. Nemůžu nikoho vyjmenovat, kdo vyhrál nejlíp. Bylo to úžasný ode všech, tyjo. Skvělý, jo! Jo! Pusu, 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 Taras, jo, usměv! Taras, usměv, jo! Very proud, not only for Christos, I'm proud for all the team, you know, everybody worked so hard. And yeah, that's the result, you know, that's the result when you play like a team. Yeah, congratulations to Slavia. Top, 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 top. Je to skvělý pocit. Asi jak to bude uší. 2-0 na Spartě. Zvednul pohár, to je nádhera. Dneska to byla fantastická atmosféra. My jsme měli tady, dá se říct, domácí atmosféru, ty nás hnali. Byla energie, obrovská energie od nich. Díky tomu jsme to zvládli. Děkuju, děkuju fanouškům, že přijeli. I David tady děkuje. Taky děkuju, taky. Bylo to fakt skvělý a jsem rád, že jsme jim ten pohár vyhráli. Mám pocit, že neskutečný první pohár ve Slavii, nejlepším klubu v Česku, takovým výsledkem. Jak řekl Tomáš, fanoušci fantaštičtí. Mám nějaké. To mi stříneš, doufám, ne. Že jenom mluvit. Nepopsatelný. To je všechno, tím končím rozhovor. Hele, já jsem toho moc nepředvedl, kluci byli naprosto fenomenální. Přišel jsem, Doudis dal v podstatě 2 góly a potom už se to valilo. A myslím si, že jsme to zvládli jako tým a neuvěřitelný. Měli jsme tam i trochu štěstí, což tam určitě nedávej. A teď je to absolutně euforie, pro tohle to hrajem. Bylo tady neuvěřitelný fanoušci, pro mě je to nepopsatelný, protože sem přijde přes celou Prahu, jde 4000 lidí a je tady celá tribuna naše, takže my jsme se tu cítili jako doma. Teď máme jasný cíl a to je ta liga, takže my to musíme dotáhnout, aby jsme měli double a tohle je nepopsatelný pocit. Dík. Držu. I'm very proud. I realized it's very special to win a cup in a country somewhere, in any country, but fantastic. The fourth. Yeah. It's the fourth. It's the fourth. Tady to jsou nejkrásnější pocity. Nejkrásnější je ten pochod teďka zpátky. Jo, jako byl hezký ten pochod těch fanoušků, byl nádherný, viděli jsme fotky, viděli jsme videa, běhal mi mráz po zádech, když budu mluvit za sebe, v autobuse, když jsme se měli. Neskutečná podpora. A myslím si, že ten pochod teď zpátky ještě hezčí. Takže pro mě je to jako hezký, ale já jsem, nebo určitě jako oba, tak my jsme rádi za ty lidi, já jsem rád za ty lidi, že sem šli a že si to mohli užít a to, jestli máme pohár jako my, to není rozhodující, ale prostě pro ty lidi.
který tady se dostali, a pak byla spousta, kteří se sem určitě nedostali, dívali se v televizi, tak je to, je to, za to jsme šťastní. Jo, za Slávy, za nás, za všechny, za každého slávistu prostě v celé republice, a jsme za to strašně moc šťastní a jedeme dál, tímhle to doufám nekončí, nebo nedoufáme, že to nekončí a že to ve finále urveme a dokážeme. Ve finále už jsme to urvali, to, ale jo, a ještě v tom další finále. Jo, děkujeme. Jednu fotku s vámi, si ho můžu.